Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé. Zvu vás k krátkému zamyšlení nad Biblií, které jsem nazval Čím lze vyčerpat Boha. Je to pokračování ze série o proroku Izajáši, neboli o našem světě očima proroka Izajáše. Prorok Izajáš na náš nadpis reaguje a odpovídá v první kapitole od 10. verše. Píše se zde toto. Slyšte Hospodinovo slovo, vůdcové sodomští, naslouchejte, lidé gomorský, zákonu našeho Boha, k čemu je mi množství vašich obětí, pravý Hospodin. Jsem syt zápalných obětí, beranů a tuku krmného dobytka. V krvi bíčků, beránků a kozlu nemám zalíbení. Když přicházíte, abyste se přede mnou ukazovali, kdo to od vás žádal, abyste šlapali po mých nádvoří. Nepřinášejte už falešné obětní dary. Kadidlo je mi ohavností. Novoluní a soboty, svolávání zhromáždění, nesnáším zhromáždění, kde je zlo. Vaše novoluní a svátky má duše nenávist. Jsou mi břemenem. Jsem vyčerpán jejich snášením. Když rozprostíráte své modlitby, neposlouchá. Vaše ruce jsou plné krve. Stojí za to vidět, jak Bůh tady nazývá svůj lid. Jsou to pro něj vůdcové sodomští, lid gomorský. Někdo, kým by se nikdo z nás nechtěl stát. To jsou ti, kteří popírají právo a spravedlnost. Ti, kteří žijí nemorálným životem. Ti, kteří se zle chovají ke svým bližním. Tady tak to nazývá boží lid, který ho jinak uctívá. Možná, abychom lépe viděli ten text, tak je lepší si ho trochu strukturovat. Struktura našeho textu je taková, že tu vidíme úvod, oslovení Izraele, po kterém následuje otázka, k čemu je mi množství vašich obětí. A druhá otázka, v krvi beránku kozlu nemám zalíbení, když přicházíte, abyste se přede mnou ukazovali, kdo to od vás žádal, abyste šlapali po mých nádvoří. Hospodin tu nespochybňuje obětní praxi, ale celkově tu spochybňuje obětní zbožnost. Zbožnost, kterou provozuje Izrael. Izrael provozuje zbožnost, kde se ukazuje jako ten, kdo má jiné zájmy, než mít vztah s Bohem, který koná skutky zbožnosti, ale přitom je tam někde něco, co Hospodina uráží. Tady ty červené zdůraznění jsou jednoznačné ukázky toho, co Hospodina uráží. A Bůh je tu velmi citově angažovaný. Říká tu, jsem syt, s tím mám všeho dost. Je mi to ohavností, něco, co se mi hnusí. Nesnáším vaše zhromáždění, to místo, kde je zlo. Břemenem mi to je, jsem z toho vyčerpán. Zavírám před váma oči. Prostě Bůh je ten, komu je z toho, já bych řekl, nablití. Z čeho? Z toho, jak se ho snaží lidsky přesvědčit a koupit tím, že dělají skutky, které odráží zbožnost, ale není u toho jejich srdce. Jsou převrácení jako sodomští vůdcové. Vypadají dobře a úspěšně, ale přitom jednají jinak. Tím působí to, co máme v nadpisu, že Hospodin je vyčerpán jejich snášení. Je mu z nich zlé, je z nich unaven. Proč jim to říká? Myslím si, že důvod, proč jim to říká, je ten, že je má rád. Že je chce získat. Že sází na vztah, který s nimi začal budovat skrze svou smlouvu, skrze to, že ten lid vykoupil z Egypta, že ho zachránil pro sebe, že ho povolal jeho jménem, že mu dal ty oběti, že vidí, že mají zákon, kterého mu mají naslouchat a který mu neposlouchají. Že to dělají jako obchod s ním a ne jako projev vděčnosti za záchranu a vykoupení. Celý ten text klade pro mě otázku, zdali já nevyčerpávám Hospodina. Zdali před něj přistupuju s tím, co je důležité. Že já se potřebuji pokořit, sklonit a nasledovat jej. Že mám tu výsadu, že jsem byl zachráněn a můžu rozprostírat své dlaně jako ten, který zná jeho blízkost. Já si myslím, že tady to vyčerpání sdělené Pánem Bohem je ve skutečnosti pozváním, pojďme to změnit. K tomu zve Bůh tebe i mě. Pojď, hledej ho jako toho živého, který má moc zachránit. Který tě chce poslat dál. Který tě má moc provést. Neobchoduj s ním. Následuje. Pane Ježíši, děkuju za to, že ty jsi zemřel pro nás, abychom my nemuseli být těmi, kteří
obchodují, že za nás zemřel, za ty, kteří na to nemáme, a že nás zveš k tomu, abychom tě následovali jako dobrého Boha. Dej nám, Pane, žít tak, aby s námi nebyl unaven. Amen. Děkuji vám za pozornost a ať se na vás Pán Bůh usmívá. Au.